Kdybyste měl tady jmenovat z celé té místnosti, co je tři nejvzácnější exponáty, co je tak nejzajímavějšího? Tak pro mě samozřejmě a možná i pro návštěvníky je zajímavý třeba ten traktor Porsche, který vlastně je takový neznámý pro veřejnost. Pak samozřejmě tady máme sportovní vozy Fiberfab Bonanza, což je téměř neznámé auto postavené na podvozku Volkswagena. Kuriozitou je i čtyřdveřový vlastně prototyp Velorexu. A pak dá se říct, každé takové to auto, které tady máme vystaveno, protože dneska už se na silnicích moc nevidí.